uzavřeli smlouvu budoucí a celou vlastnictví nemovitostí, to je ohledně té radnice. Jinak z toho, co jsem byl zastupitelstva, jsme řekli, že budeme rozsávat na krajní zastupitelské podvědné zprávy, prostě radnice je máte i výsledky, to je dneska na spolu. Já se omlouvám, že to je takto, že já jsem na to trochu připomněl, ale mám tady pana kolegu Bernardiho, kdy byl problém, takže nám bylo nějaké další výsledky. My máme smlouvu, která by byla schválena, to znamená řešení smlouvy budoucího převodu vlastníci nemovitostí, kterou jsme schvalovali před zájemní výstavby radnice. A dodatek této výstavby je v tom, že chceme, aby byla předána nemovitost kompletní, včetně dnešní vybavení. Se nám světlo nepředá, dnes se to tam budeme půl roky prostě pracovat ještě na tom, jak se to je vybavené vnitřek, to znamená, to bylo jednání na za přítomnosti investora a firmy, která by měla prostě provést vybavení všech záležitostí, které se týkají prostě plus rozšíření vybavení a čekání ordinací těch lékařů, bibliotečních zubách a podobně, aby byly vlastnický moce, kdyby kdokoliv prostě lékař odešel, prostě tam máme to je smysl celého toho dodatku, protože my jsme měli koncert na první radnici a já jsem si uvědomil, že všechno tam výpovědi a lékařů z ordinací a budeme dělat mít vybaveno prostě jiný záležitosti, kteří čekají do konce roku, aby zahájili prostě svoje nové ordinační budoucí hned a kdybychom to nedali, současně prostě předáme to věcí, takže jsme hledali a výrobce, který by tam vnitřní zařízení byla trošku zbytečné problémy. Celkově nábytek radnici, všichni vybavení radnicími a těch ordinací je poslední částkou na 180 000 to mohou třeba čísla. To je řešení skutečná kancelář a nastavení vybavení zasedačky vybavení radnicí. Že vlastně veškeré vnitřní vybavení bude pro obec zajišťovat firma Antiral, vyzývá vyzavokátu člána a v rámci dodávky stavby. A nejsme si to zajistit sami, že bylo by to třeba, proč se k tomu rozšíří, že vnitřní vybavení. Protože my to převedeme koncem srpna, začátkem září. A pak budeme muset provádět všechny kroky, počínaje výběrovým řízením, prostě dohadováním, prostě jak to bude. To znamená, máme minimálně do konce roku, než jsme schopni to stihnout. Ale chceme prostě začít. My prostě začali od 1.1. alespoň ambulance, aby jsme se my i v tom září mohli. Tak doktoři mají do 31.12. smlouvy ve zdravotním středisku. Oni je ne všichni chtějí naplnit. Oni by nejradši byli prostě, aby jsme jim to předali prostě v srpnu. Oni si tam všechno nastěhují, někteří by začali už od půlky září, někteří od půlky října a podobně. To znamená minimálně tady v těchto věcech, aby jsme ty záležitosti měli hotové. A my, než to uděláme, my bychom měli být taky do 31.12. prostě v nových prostorách. Když uděláme soutěž prostě a tyto věci, tak to ze zákona nejsme schopni prostě udělat. Takže stavba má být dokončena do 31.8. Bude předávka stavby, to znamená, bude do půlky září, nebo jak prostě, a pak budeme řešit následné kroky. To znamená, že máme ještě závazek, který se schválil někdy v roce 2006, když bylo poslední zastupitelstvo výstavu, že musíme do 31.12. opustit prostě prostory staré radnice. A ten byl dnes schopný poslat. A to závazek číš, ty musíme opustit? V rámci smlouvy o koupě na té věci.
jsme se zavázali v roce 2006 někdy v říjnovém zastupitelstvu, že prostě to jdeme tímto způsobem. Neuvědomili jsme si, že v tom není vnitřní vybavení prostě toho baráku. Takže my převezmeme dneska barák někdy v půlce září, začneme vypisovat, to je soutěž, protože dříve to nemůžeme prostě udělat, protože firma nás do těch prostor nepustí, protože pak, když nás pustí průběhu toho do prostor, tak ztrácí záruční dobu. To je druhá věc, jako logika věc. Takže na té firmě to bude trvat jak dlouho, než to vybalí, tak když skončí? No firma, tím, že prostě, jestli dneska schválíme tento dodatek, tak firma má do 15. září předá Saknupíku vybavenou radnici kompletně prostě celou. Nám předají dokončenou stavbu koncem srpna? Ne, nám předají všechno. A tak jestli teda nejde, když to ta firma stejné síly, nám teda ta firma to nemohla předat do nějaké měsíc dřív? No to se jako na to ptát, jestli jsme se tady mají zajistit sami, jestli prostě tady mám třeba výhodný. Tak jestli jsme protože ta firma, když přijde do půlky září s tím nábytkem, znamená, že stavební část bude být hotovou dřív než posledního srpna. No ne, tak jestli se s nima dohodneme, tak oni budou tendrovat si prostě nábytek do toho, tak nám to celé předali v září. Jinak nám žádná stavební firma, ani jim, prostě, protože kolem to někdo staví, nepředá stav, aby jsme tam mohli ten nábytek začít dělat dřív. Protože to je jednoduché, pak se ztratí záruka. Tak se tam to vlastně bude, protože tady vlastně se píše nedělnou součástí tohoto dodatku je příloha číslo 2. Obsah tohoto dodatku byl schválen zastupitelstvo 14. května, to znamená dnes. Ten dodatek tu není, proto se na to ptá. Tak dodatek tam je, ale ta příloha je tady přidaná na základě nějaké nabídky. Ta příloha tu není. My máme souhrnou cenu, ale tak tu přílohu nám je schopná firma zpracovat. Jako ale my to vlastně schválíme a tu přílohu číslo 2 tu nemáme. Příloha číslo 2 Maruško je, že prostě nedáme firmě víc za nábytek, za výstrojní nábytkem, než za výrobní my jsme požadavky dali, jaký bude interiér. My jsme si odladili prostě, co jak bude. To dokazy, protože ta příloha tady není. Já předpokládám, že to příloha to bude specifikovat výš. Přesně tak. My jsme se dohodli, co bude, jak bude vypadat úřadní síť, jaké tam budou skříně. Je tam třeba, protože na vrchu máme kanceláře, kde prostě budou vestavěné skříně a podobně. No? To znamená, my jsme sladili všechno, co tam chceme. Firma nám nacenila, dělala to mimo jiné firma, která nám vystrojovala zasedačku ve starém obecním úřadě a řekli jsme, že víc prostě za to nedáme. Včetně vybavení 3 denní místnosti, ale čekáren prostě pro doktory, to znamená stoly, nějaké sedačky a podobně, včetně vybavení dolů vestibulu. Jinak nám firma 15. září předá hrubou stavbu, kde budou prostě podklady a my do toho prostě půjdeme a začneme prostě dělat. Soutěž navštěvuji jsem tam ani v únoru. Já se zeptám, to nacenění, jako když hovoříme o firmě, která to nacenila, to je ta firma Kápus Čárno. Tato nacenění, ne? To dělala firma, nazvané kolegy pomožtení. Kápuská interiéry, Knop a Knop. Takže Kápuská interiéry. Dělali tam zasedačku Maruško dole. Radnice. Tak ty jsme požádali, ať nám nacení prostě, ať nám udělají jakousi vizualizaci toho, co tam chceme. Chceme vybavit nějaký 9 nebo kolik kanceláří, ze vším všudy, včetně zasedačky. To znamená, včetně pultíků, včetně osvětlení, včetně těch záležitostí. Protože nám firma předá stavbu takovou, jakou jsme si schválili v roce 2006. No jistě, jako my dneska budeme odkupovat stavbu a když ji odkoupíme prostě ve všem všude vnitřní vybavení, protože pak budeme znovu rozvíjet, září. Protože budeme, jako z čeho to budeme dělat? Já se ptám na to, že kdybychom my si sami vybírali firmu, tak uděláme určitě nějaké výběrové řízení a ostavíme někoho. Oni dělají taky výběrové řízení. Oni nám museli doložit, že vybírali prostě z 5 firem, to byla první věc, s tím, že nebo jako když takže doložili z 5 firem. Protože my jsme, Maruško, my jsme vyvolali jednání, prostě jsme řekli prostě, že bude. Jste viděl, Pavle, že jste smíli, Počkej, Maruško, uděláme to jednoduše. Počkejte, je to dneska, počkejte, stojí to dneska na vodě. Já bych to udělal jinak, jestli si to přeje, půjdeme do toho, uděláme to tak, máme něco schváleno, pojedeme podle toho potrvovat.
Jo? Já se ptám na něco, já ještě nedělám žádný závěr. Ale teď já to povídám, že jestli chceme 15. září, tak jestli nechceme, no tak musíš říct, my nechceme, počkej, já to teď zkusím dořít. My nechceme, aby jsme 15. Ne, protože ten materiál jsme dostali dneska, proto se na to ptám, aby jsme k tomu měli nějaký hlubší tady, já bych nechtěla, aby se tady někdo třeba obrážel, pohoršoval, že se na to ptám. Ten materiál nám nebyl dán jako předem, protože vím, že to jako to je rychlovka, já to jako chápu, a proto také chápu, že se na to ptám. Protože ten materiál dávám, já budu z programu dnešního zasedání a necháme to dojít tak, jak to je. Já to předkladám ten materiál. Je to ne, počkej, ty se neptáš nezavěrně, to je na tom to, co tady kolega to vykládá, je něco rozmítavé. Když se to rozmítavé všem, nebudu hlasovat. Když se to něco rozmítavé, nebudu hlasovat. Ale nyní, já si jako jenom ptám na nějaký jestli někdo víc vysvětluje, to rozmítavé prostě, co to říká. Je to jako nerozumíš, tak já to nevím. Tak já jsem pochopil ten hložku, na co jste podat, jestli budu tam dokola, i na to jsem se podat na to samé. A my budeme odpovídat, podat rozmítaně, to právě nerozumí. A ty chceš říct, že nemůže rozmítaně? Tak jak tam může zpravat to samé a podat nerozumí, to musí jít tohle rozmítaně. Já na první vidím, že nemá argumenty, podle kterých se rozhodl. Jo, tak já myslím, že se ptala úplně logicky. Ne, já to rozumím, aby byly správné argumenty, stavuju tento materiál, to znamená, budeme postupovat přesně podle toho, jak to máme schváleno. Konec konců, my jsme podepsali smlouvy, máme do konce 12. měsíce opustit prostory, takže my můžeme já nechci, aby to takhle jako... Ale já to takhle maličko neberu. Že se trochu urazil na to, že No, urazil jsem se v jedné věci, protože jsem nikdy se na té obci nedělalo to, co by tu obec, jakým způsobem vystudoval. My jsme vyzvali firmu, jestli je ochotná přistoupit na to, že nám to do 15. září předá s takovým typem všechno. Nic víc a nic méně. Aby jsme, počkej, teď jsme nezasovali takže aby jsme nezadávali další pochybnosti, já to klidně stáhnu ten materiál, to není žádný problém, já ho navrhuju, já ho stavuju, ale my lékařům dáme 36. výpověď, protože je půlroční, prostě jestli nebudou ordinovat, je jejich problém, ne náš. Já se právě na to chci říkat, abych to věděla, já nikoho něčeho nenaškávám, nebo jak ty říkáš, že to cítí žádný potext, já nevím, jaký potext je to cítí, já opravdu žádný potext jako nemám. Já jsem se chtěla zeptat na podrobnosti. Maruško, potext, když se ptáš, ty jsi to viděl, značí, že se něco děje špatně. Aby se špatně nedá. Paník jako mě říká, že se tam nesmyslně, proto se tam, jestli o tom takhle rozumí úplně. Já chci úplně předejít, aby to bylo úplně košer, aby se zde musela někoho dostávat, takže já to stahuju tento materiál a tečka za zpráva. Vyplývá, to teda pro mě vyplývá, že když se někdo na něco zeptá, tak ten dotyčný, který to dá výstavě, třeba řekl, že je to tak a tak, aby to vysvětlil těm zastupitelům, tak se prostě řekl, já to jinak neumím vysvětlit. Já jsem si vzpomněla s tím vysvětlením, je právě, že ne, tak jako aby jsme byli, aby jsme měli. Aby si dal dopad na naše zeptání, když to bude vybavení třeba, já nevím, lékařů, ostatní, jestli třeba, jak se to projevuje, nájmu a tak dále, určitě to jsou pouze jako informace, které jako Trošku vybavení právě proto ti to říkám. Z jednoho prostého důvodu, protože ani lékaři musí zapomenout na to, že mají 100 metrů čtverečních za 30 000 ročně. Tak mají ve zdravotním středisku. Ani náhodou. Jo? A my jim nechceme vybavit nic jiného. Ambulance si musí vybavit oni. Ale to není naše starost. My jsme jim nevybavovali ambulance ani tady. Pro mě je jediná věc, aby se tam posadili lidi, když ti doktoři budou chtít, že my přebereme ty ordinace 15. září, já jim je klidně předám, ale oni to nestihnou si prostě dát dokument, prostě, až tam nedojdou. A dojde k tomu, že prostě se budou s náma jakýmsi způsobem přetahovat, protože já jim musím dát 36. výpověď, protože tam všichni mají půlroční výpovědní dobu. Na to jsme prostě jakýmsi způsobem zapomněli, když se prostě po roce 2006 dělalo, že tady máme prostě jakési povinnosti vůči doktorů. Navíc v průběhu toho vyplynulo, že jsou tam, někdo má 2 zubní ordinace, myslím, že jedna. A jediná věc, kterou obec řekla, že se bude podílet, vybaví čekárny, aby se nikdy nemusela dostávat do věci, když pan doktor odejde, prostě, že si otáhne čekárnu a prostě pak tam přijde někdo, který vybaví. To znamená, vybavíme čekárnu u praktického, u zubaře a u dětského doktora. Tečka za zpráva. Na to jsem se chtěla zeptat právě, na to právě třeba já, která tady třeba nejsem v radě, nebo nejsem tady často na obecní řadě, tak podobně, jo. Předpokládám tento dotaz, že není nic proti ničemu, kdyby se to někoho mělo dotknout. Já nevím, jestli tyto informace mají, prostě mě to zajímalo, tak jsem se na to zeptala. A nezlob se na mě. Řekl jsem zcela jednoznačně na začátku,
že jsme chtěli předejít těmto nepříjemnostem, že jsme prostě řekli, že prostě cena, která tady byla dohodnuta na to všechno, co v těch barakách bude, a nic s tím neušetříme, protože na vrchu jsou atypické místnosti, bude tam třeba dělat nabytek přímo na míru, prostě proto se ty věci dávají dokupy. Nezaplatíme víc než 2 miliony 135 000. Jako když koupíme někde jinde, jako obchodí, jako hotovité, jako samozřejmě ten dotaz nebyl vůbec žádným kontextem, prostě byl dotaz, aby třeba viděla nějakou podrobnost. Vůbec to nebyla žádná nějaká... A já jsem měl pocit, že prostě, když chceš sdělovat, že to je prostě špatně, tak já bychom to dotáhli potom dobře, tak já jsem, znovu ti říkám, já předkládám materiál, já ho stáhnu z tohoto programu a děj se vůle boží. Jako já záleží samozřejmě, jak se jako rozhodně, já proti tomu nemám, já jsem se jenom chtěla zeptat na nějaké podrobnosti. Nic proti ničemu, jako to není. Za 2006 zakupy to začalo, zakupy to nedělala. Že tu diskuzi poslouchají na půl úka, protože by se tím dověděl, že zatím do této doby nebyla žádná stanice, že to je první stanice, která je, že bychom něco nedodrželi, už by se něco dělalo špatně. Ale to já prostě nechci zpochybňovat. Já říkám jenom jednu věc, ještě se nic neudělalo, co by prostě jakýmsi způsobem mělo navodit dojem, že chceme, nebo že rada dělá tak, aby prostě tu vůbec poškodila. Pouze říkám, nebylo pochopení toho, že jsme jakýmsi způsobem někdo řekne, že prostě moje odpověď je nevyčerpávající, já to beru, jestli opravdu nevyčerpávající je, tak je to neuké, aby jsme navodili tu důležitost toho, tak si to vysoutěžíme, dáme si to dohromady, pak je třeba ale vést další jednání, protože si do toho nepředáme do 31.12. prostory, protože my je v tom případě nemůžeme předat ani náhodu, jo, protože my můžeme předat až teprve, kdy prostě budeme mít vybavené prostě záležitosti, tak se prostě tam budeme bavit věci. Já se tomu nebráním. Nikdy jsem neporušil zákon, nikdy na to prostě tady na ruku jsem nikdy nedělal nic, by mělo zavdat u někoho, čemu se porušuje zákon, protože říkám, já jsem předložil materiál, snažil jsem se ho vysvětlit, proč tomu tak je. Říkal jsem prostě, je to i proto z těch důvodů, které se nedohodly v roce 2006, to znamená, že jsme řekli, že prostě musíme lékařům dát výpovědi a nemůžeme si dovolit jiné prostě nedat a přetahovat to další rok, protože nás dovolí nějaké jiné záležitosti. Dobře, já to beru, jestli jednám... Takové slovo vlastně padlo poprvé s tím, že nic takového nemysleli. Zmůžeme, když si pustíme ten záznam, já bych řekl z Kyjevsku, ale neříkej to mi, jo? Je to zaznělo z někdy. Že byl porušen zákon? Zkusme to přetočit, kdo o tom porušení zákona byl první. Zkusme to přetočit. Možná proti sobě odpravíš, musíš to takhle, jako když to ten směr. Ne, už jsme z toho příliš daleko. To musím říct daleko, já nevím, proč jako celku žádného vysvětlení, jako, já teda to řeknu, proč jsem já ještě teda chvíliku před tomu vrátím, protože se mě spoustají ptá, že třeba stavím obecní úřad a ta budova bude v domájmu, protože se na to takhle jako vyplynulo. Ale jako nic to nebylo myšleno, žádné nějaké porušení zákona, tam se teda někdo přemyslel. A pokud to takhle vyznělo od někud, tak já jsem to teda určitě takhle nemyslela. Jako na 100% ne, ale možná už se k tomu nepůjdu. Ale já se k tomu musím vrátit, jo. Protože jestli si hlasovala v roce 2006 o koupi na jaké věci, musíš umět vysvětlit lidem, že obec nebude v pronájmu. To se na mě nezlobte, jestli nikdo z zastupitelstva, který byl v roce 2006 při projednávání těchto materiálů, neumí vysvětlit lidem, že nebudeme v pronajatých prostorách, že to prostě kupujeme, tak pak tu sedíme na těch zastupitelství, vydrží. Ne, já ti říkám, já jsem se ptala na to, na co jsem se ptala. Já vím, a ty říkáš, že tě spousta lidí ptá, že budeme sedět v pronajatých prostorech. Ale ty víš, že nebudeme, takže jsi jim řekla, že nebudeme. Tak v tom případě budeme zpátky, že to tak není. Ale znovu říkám, jestli neumíme vysvětlit lidem, že jsme schválili něco v roce 2006, vědomě jsme proto zvedli ruky, že prostě to budeme kupovat, když se to postaví. A dneska bereme z občany dispozitosti, že nevíme, jestli to bude v pronajatých prostorách nebo bude kolik bude. Ale zastupitelatovi. Já když najdu článek mikroregionu Finansko ministerstvo, tak jsem to tam popisoval, tak ty prostě jak to bude. Třeba to všichni možná nečtou, já znovu říkám, je-li problém, není důvod prostě, proč to nestáhnout. Já se tomu nebráním. Já říkám, ale stáhneme to pak se všemi těmi důsledky, které budou i vůči pomoci těm doktorům. Já nepožaduji žádné sledení, žádné příšledě. Ale jako, znovu říkám, jsem
Dobrá. Takže další diskuze. Všechno je, prosím vás, ještě, aby, a to je to, co jsem tady řekl, prostě přebíráme celou stavbu 15.9. s tím, že lékaři prostě můžou začít 16. hodinovat. Pak, když se tam přesně jeden den stínou na stělo, to je jejich problém. My teď jednáme s lékaři, prostě, aby měli, kde budou mít zubařské křesla, prostě tyhle záležitosti, aby jsme to prostě co nejméně eliminovali, protože máme jednoduchou věc. My musíme školní rok 2009-10 připravit k tomu, že budeme mít novou mateřskou. Teď o nic jiného nejde. A já těm doktorům nenechám ani den volna. Když stanu ten materiál, tak já jich 1. ledna prostě 31.12. odevzdají klíče, jak kde chtějí. Je to prostě, tento problém je takový, jak je. Dobře, jako když já jsem dost citlivý na to, že mi někdo řekne, že se třeba setká na to, aby nebyl porušen zákon o zadávání veřejných zakázek podobně. Na to já jsem po předchozím bodu příliš citlivý, jako když. Ne. V různém se můžeš zeptat, když to je to. A je to jako, nejde jako fakt volně dopravy, možná nějaká já myslím, že jde o dost, ne o nic. Takže další